zdravím u druhé části vlogu z Bali. Právě se nacházíme na Nusa Ceningen, což je malinký ostrůvek, který je vedle Nusa Lembongan a Nusa Penida. Právě jsme dorazili na pokoj, nebo spíš do naší vily. Máme dvě vily s bazénem a je to tady úplně, pane bože, krásný, úplně jsem fakt nadšená zatím. Ale měli jsme docela pernou cestu. Museli jsme jet ráno taxíkem, nebo spíš ten náš driver, který s náma teďka furt jezdil, nás hodil do Sanuru do přístavu. Tam jsme museli jet lodí právě na Nusa Lembongan a potom jsme museli ještě přejít ten most žlutej, který spojuje právě ten Nusa Lembongan s Nusa Ceningen. Tak ten most jsme museli přejít, tam se dá buď jenom pěšky anebo na skútru, takže jsme to pěšky s kuframa přecházeli a ještě jsme museli nasednout na takovej jako malej taxík, který vozí právě tady do těch vil. Takže já vám to ukážu, jak to tady vypadá. Celkově tady budeme, myslím, že 5 nocí, takže 6 dní. Uvidíme, co budeme mít v plánu, ale po cestě jsme jeli přes úplně krásné pláže a krásné beach cluby a tak, takže se moc těším, že to tady budeme všechno objevovat. A tady, dámy a pánové, se úplně zblázním, jak je toto nádherný. Tady máme krásný privátní bazén. Tam máme lehátku, kde se můžeme opalovat. Úplná nádhera. Máme krásnou vilu maličkatou. Tak. Přejdeme asi tady. Tady je taková hezká terasa, kde můžeme právě odpočívat nebo večer právě posedět a tak. Takže toto. Tady tak krásně ten bazén. Postýlka. Je to úplně v takovém tom stylu, který se mi hrozně líbí. Tady máme zatím jako prostě skříně a nějaký úložný prostor. Tady to moc nejde natočit, protože je to tady takový uší. Tady máme krásné dekorace, přesně v tom stylu, co se mi líbí. A tady máme koupelnu venkovní, jak kdyby. A krásnou sprchu. Tady máme ještě umývadlo, nějaký doplňky, WC. A takhle krásnou koupelku. Ve finále tady ta vila nebyla zas tak úplně drahá, jak byste třeba čekali. Myslím, že nás to vyšlo, když řeknu za dva, ta vila nás vyšla na, já to si rychle spočítat, takže 12,5 tisíce za vlastně těch 5 nocí, což si myslím, že se dá úplně s přehledem prostě zvládnout za to, jaký máte krásný luxus. Tak se mi to tady strašně líbí. Akorát teda nemáme snídaní v ceně, oni tady nemají kapacitu na to, aby tady měli restauraci, jenom taková nějaká menší tady je, ale tady je právě docela hodně takových těch plážových prostě restaurací a tak, takže si něco najdeme a někam budeme chodit, nebo si pak můžeme objednat jídlo i na pokoj. Teď se jdu převlíct do plavek, namažu se a jdu do bazénu, protože jsem úplně uřícená. Teď vycházíme z pokojíčka a půjdeme najít někam nějakou pláž, tak to tady projdeme, aby jsme věděli, co tady všechno je a taky se někde chceme najíst. Takže uvidíme, půjdeme tady z kopce dolů, kudma jsme sem jeli a tam bylo docela hodně restaurací a hodně pláží, takže jdem objevovat. Dobré ráno, dneska je neděle a my se právě chystáme na snídaní. Zajdeme si tady někam na smoothie bowl, už se úplně těším, protože smoothie bowl tady mají úplně nejlepší na celém světě. Takže půjdeme asi tady vedle, jak jsme byli včera, jak kdyby na obědě a na takovým tom útesu, že jsme se dívali na moře. Tam jsme totiž viděli, že mají dobrý smoothie bowls a za dobrou cenu. Takže vyzkoušíme a uvidíme. Morning. A tady otevříno. Tady se může chodit. Tady může chodit kdo chce, jak chce. Doběj. My
se teď nakonec přesouváme někam jinam na snídani, asi nejspíš tady, jak kdyby do hotelové restaurace, protože tam, kde jsme byli, tak nemají smoothie bowls, nevím proč, asi nemají ovoce, nebo co. A navíc nám řekli, že by to trvalo hrozně dlouho. Všichni tu jezdí na skútru a my jako jediní turisti chodíme pěšo na pláž. Asi 15 minut to je. Takže jsme říkali, že tady zhubneme to, co jsme ani nenabrali, protože tady máme 2 jídla denně. Myslím si, že přijedeme krásně vysportovaní a hubení, což je poprvé z dovolené, kde nežeru. A typický turisti jsme vzali stopa. Čeští turisti. Dneska tu máme odliv, takže nevím, jak moc se budeme koupat. Jsme se teď teda opalovali u nás na bazéně a koupali. Teďka už je 14:15, takže jdeme někam na oběd, už máme hlad. Akorát vyzvedneme mámku s bráchou u tady toho velkého bazénu a jdem na jídlo. Jo, je to kožený. Teďka to je kožený. Mamka má šaty z trhu, kabelku z trhu. Jo. No, já jsem celá z trhu. Chicken curry. Bez tak bude ostrý jak smíňa. U nás už je něco po 17:30 a já teďka jsem se převlíkla, trošku jsem se konečně namalovala po dlouhé době a cítím se dobře. Chytli jsme nějaký bronz, já mám teda trošku spálený záda a tady tváře, ale tak decentně. Ne, že by to bylo nějak extra spálený. Takže já teď čekám ještě na Davču, až se připraví a jdeme se dívat na západ slunce. Takže na to se strašně těším. A jdeme jak kdyby na takový útes, jak kdyby na tu Blue Lagoon. Nikoho jsme tam neviděli, ale já jsem právě viděla jeden tip od jedné jako youtuberky a blogerky ze zahraničí, že když tady byli, tak se tam dalo normálně vlíst a byli tam sami a bylo to takový jako klidný tam, takže se tam půjdeme podívat, jestli se tam dá nějakou, já nevím, někde prolíst nebo něco, uvidíme, ale snad jo. Tady je cestička, takže pohodička. My jsme tady našli další lagunu. A tady pouštějí ty draky. Natina a Laguna. Natina a co? Laguna. Tam možná to pouští, jo, tam se taky vidí. Voda? Tam budou krabi určitě. Jo? Vždycky bývá krabící na takových těch. Já teď nevím, jak slezu. Tady možná. Naposledy jsem tady natáčela, když jsme byli se dívat na západ slunce. A... dívejte, co se stalo. Já prostě asi nemám co říct. Takže s Davčou jsme oficiálně zasnoubení po 8 letech. A jsem strašně šťastná a v tom hrozným jako rozrušení a štěstí jsem si sebou nevzala foťák na večeři, jo, přitom jsme byli na tak hezké večeři, kde to bylo celý osvícený žárovečkama a teď mě to trošku mrzí, že jsem si zapomněla ten foťák, ale hezky jsme to oslavili a myslím si, že do té restaurace ještě půjdeme někdy, takže když tak vezmu ten foťák až potom a moc se za to omlouvám, že jsem to nevzala, ale
žila jsem prostě okamžikem a v tu chvíli mě vůbec nenapadlo vzít sebou foťák. Dobré ráno, my se dneska chystáme na vedlejší ostrovnu Salembongan a pojedeme tam na nějakou pláž. Našla jsem takovou, jako která by se nám mohla líbit přes internet a jsou tam taky nějaký takový jako že bary a něco na jídlo, takže si tam pak dáme i oběd. Chtěli jsme si půjčovat skútry. Ale nakonec máme z toho trošku strach, já fakt jako nechci spadnout, nechci si sedřít celou nohu nebo tak. Takže se necháme odvíst tady z hotelu, jezdí shuttle k tomu Yellow Bridge. To pak přejdeme a na druhé straně si vezmeme nějakého taxíka, který nás hodí právě na tu pláž, kam chceme jet. Takže dneska máme zase takový trošku objevování dalšího ostrůvku, nebudeme jenom tady na tom jednom. No a já pořád nemůžu tak nějak uvěřit tomu, že jsem zasnoubená a jsem z toho úplně nadšená. Splnil jsem i největší sen, který jsem si strašně dlouho už přála a prostě jsme hrozně šťastní. Nebo aspoň já, Davča to moc neumí ukazovat. My jsme se tady nechali zavíst na Dream Beach. Je to Dream Beach, ne? A jsou tady teda docela vlny, ale dá se koupat, není to tak strašně studený jak u nás. A není tady moc lidí, což je super. My jsme se teď nechali odvíst z pláže aspoň k tomu žlutému mostu, který jsme přešli a teď tady jdeme pěšky, protože do nás vozí vlastně z toho hotelu a do hotelu, tak to jede až ve 4, takže jsme se rozhodli, že tady půjdeme kousek pěšky, dáme si někde jídlo a pak to asi dondem pěšo, to je zhruba 15 minut. Zase s hubnem, máme tady jsou pořád nějaký pohyb a tady to husté, jak je to ten odliv a ty lodičky stojí jenom na tom písku. A tady je hodně těch restaurací, takže si někam vlezem. Už máme hlad, protože je asi nějakých 4:15. Mít infarkt, vole. Kurz bys měl infarkt. Z tebe. Ty Jari, ne. Tak tři, jedno, dva. Ty to ukážu zadek. Číňa. Já už nebudu štípat ruči, já jsem zapomněla, že to spáný. Zase v té naší oblíbené restauraci, co máme vedle hotelu a já mám spring rolls, ještě mi přijdou hranolky, mamka má kalamáry, jej, Davča měl smutý bavl, tu už má v sobě a Topča ještě čeká. Ty jsi dal co, nějaký těstoviny? Karbonára. Karbonára. Víte, co nám přišlo do sídaňku. Yes. Dneska jsme si objednali snídaní na pokoj, aby jsme si to užili, aby jsme oslavili zasnoubení a je to krásný. Já už se těším, až se do toho pustíme. Ještě to plave, ne? Aby to pak nebyl mokrý, víš? To je teda hostina. Dobrou. Dovča má hrozně dobrou granolu. S javorovým sírupem. Tomu závidím teda, protože on tam má ovesné vločky, tak to nemůžu. Co je, máš ten sirup všude? Ale úplně všude. Poprvé v životě jím na snídaní rýži. Je to zvláštní, ale to dobrý teda. Oni to jí fakt asi na oběd. Na snídaní, na oběd, na večeři furt jí jenom nasi goreng, nebo jak se to jmenuje, mi goreng, je to s nudlema. Asi. A bumbo, nambo. To se okoupal, jelikož pak se do fotil dělat luxusní fotky na útesu, jak se budu držet jednou rukou ve vzduchu. My se teď chystáme pomalu na večeři a taky ještě se chceme naposledy podívat na západ slunce.
protože jsme tady poslední večer a chtěli bychom se ještě podívat a udělat nějaké fotky a tak podobně. Řekla jsem si, že bych vám tady mohla ukázat takovou svoji hodně rychlou rutinu, nebo prostě make-up rutinu na dovolené. Je to fakt hrozně rychlý, má to asi 4 kroky a prostě udělám aspoň trošku ze sebe člověka. Nemusím taky nic moc dělat, když mám řasy, takže je to taková pohodička. Mám tady očplíchaný svůj make-up NARS, Radiant, cosi, longwear, tak já vám to když tak tady napíšu. A mám teda trošku tmavší odstín, protože tady já se na dovolené vždycky docela opálím, takže se nebojím trošku tmavšího odstínu. A ten si dávám teda hodně lehce takhle přes celý obličej, klasicky, ale jenom takovou jemnou vrstvu, nechci mít prostě hodně vrstvy na obličej v tom vedru a stejně jdeme jenom na večeři a udělat fotky a potom vlastně jdeme spát, takže to nemá smysl se nějak tady jako hodně malovat. Zítra odjíždíme do Uluvatu, zpátky na ostrov. Teďka jsme vlastně na té Nusa Cheningen, to už víte, a předtím jsme byli v tom Ubudu. A oproti tomu Ubudu je teda tady hodně klidný. Na tom ostrově je úplně jako minimální počet obyvatel a je to tady hodně takový domácký. Já si připadám jak někde na chatě, je to tady fakt takový hodně jako klidný. A všude ty restaurace jsou právě takový domácí, že lidi si otevřou jenom prostě okýnko a vytáhnou židličky a mají prostě z toho restauraci před barákem. A není tady jako moc co dělat, tady si to projdete v podstatě za jeden den a všude je to v podstatě stejný. Protože když jsme jeli na ten Nusa Lembongan, tak ten ostrov byl hodně podobný právě jak tady ten Nusa Cheningen. Takže my jsme tady spíš tak jako odpočívali právě po tom Ubudu, který byl takový akčnější, rušnější, chaotičtější. A jak se vracíme zítra do toho Uluvatu, teď si dávám svůj korektor Bondi Sway. Ale úplně maličko, jenom pod oči, protože on je docela dost světlej a já jenom chci prosvětlit to oční okolí a zakrýt trošku tady to neopálený, co mám pod očima. Úplně minimum pudru. Trošku na to téčko a to je tak všechno. Jako říkám, tohle je extrémně rychlý a není toho moc potřeba. Potom používám bronzer, mám sebou tady ten Marc Jacobs, který jsem vám už ukazovala. Právě krásně voní kokosově, kokosový to mlíko na tělo. Takže bronzer s tím moc nešetřím, to totiž na dovču se hodí to trošku přehnat. Jinak tady ten hotel se nám hrozně líbí, je fakt hrozně hezký. Mají tady i hezkou restauraci, ale je teda extrémně předražená, to vám řeknu. Takže jestli byste sem třeba jeli, tak vám doporučuji, abyste si obešli spíš tady ty místní, lokální restaurace, které jsou vlastně kousek od hotelu a máte tam o polovinu levnější jídlo, než tady prostě v restauraci v hotelu. Sem chodíme maximálně na snídaně, protože u těch balíců je to takový, že tam se nemůžete úplně spolehnout, že půjdete na snídaní a budou mít otevřeno. Párkrát už se nám to právě že stalo, že jsme šli na snídaní a nikdo tam nebyl, prostě v 9 hodin. Zkoušeli jsme právě i tu snídaní takhle do bazénu na ten tác, to taky nebylo špatný, ale říkám, že je to zbytečně moc jako předražený, zase opět. Ve finále to vyšlo asi na 800. českých korunách, ale zase myslím, že jako když jste na dovolené, tak to jednou stojí za to třeba udělat si s tím fotky a prostě vyzkoušet to na ten pokoj. Teď si dávám NARS Orgasm, tady mám takovou cestovní tvářenku, rozjasňovač, vzala jsem si tady tu rozjasňující paletku Glow Kit od Anastasia Beverly Hills, toto je konkrétně Sandip. Já používám nejvíc tady tu Summer a Moonstone, tady ty dvě světly. A tady ta, která to byla, bronz, je úplně úžasná používat třeba i místo stínu. A to samý tady tu turmalín. Když si to třeba chcete vzít někde sebou, tak vy si ten konkrétní rozjasňovač můžete vyloupnout a třeba si to dát do takových těch magnetických paletek a tam stačí fakt úplně trocha, oni jsou strašně moc pigmentovaný, tady ty Anastasia Beverly Hills, oni mají všechno pigmentovaný, jak ty stíny, ty jsou moje úplně nejoblíbenější, tak rozjasňovače. A i věci na obočí mají úžasný. To by jsme měli hotovo, jenom si udělám obočko klasicky tady tou svou tuškou Microbrow od NYXu. To je vlastně všechno hotový. Pak to zašplichnu Fix Plusem a jsme hotoví.
já se docela divím, že když to co neváže vůbec. Jako no, když už mají takovou krásnou přírodu tady a dobrý podmínky na pěstování věcí a takhle. No, o to nejde, ale prostě, když už máte nějaký ten domeček tady na tom ostrově, kde není jako tolik turistů a tolik lidí, kteří by vám to zničili, tak prostě oni před domem mají naházeny odpadky, polámané dřevěné věci, naházeny pedlahve, ale prostě to je tady na Bali asi všude a říkali jsme si, že je to docela jako škoda, aby si takhle prostě ničili ten svůj pozemek, ale mně přijde, že oni to tady moc asi ještě nechápou. Na téma každé restaurace mě přijde spíš jako, že to je takový rodinný podnik. Všichni mají restaurace a rodinný podniky, no, že to mají před barákem normálně, říkám, otevřou okýnko, dají sedačky nebo prostě jaký židličky se stolečkama a mají prostě restauraci. Fakt se nám ještě nikdy nestalo, že bychom šli někam právě do takového jak kdyby místního podniku, domácího podniku, a že by nám něco nechutnalo, nebo nám bylo z toho špatně, nebo prostě cokoliv. A fakt vaří všude dobře. Fakt jsme hodně překvapení tady s tím jídlem, že to mají všude dobrý. A dneska se těším, já jsem si hodně oblíbila jejich jídlo chicken satay. A je to vlastně kuřecí na špízu v nějaké asi, já nevím, jestli je to v nějaké sojovce nebo naložený v nějakým něčem takovým, ústřičné omáčce nebo něčím. A zalitý arašidovou omáčkou, tak to mám tady hodně ráda, to si dávám z rýží vždycky. Davča si hodně právě oblíbil to nasi goreng a brácha to má nejradši mi goreng, což je vlastně stejný jak nasi goreng, jenom je to s nudlema. No je to nejlevnější jídlo, to proto mi šetříme. Je to nejlevnější jídlo, no, vždycky stojí. Ty si kupuješ kávičky a tady takhle a tak já šetřím. Já jsem šla vole dvakrát na kávu za celý pobyt. A jo, nejlepší na světě tady mají smoothie bowls, úplně, pane bože, nejlepší jsou ty z dragon fruit, ty mám úplně nejradši a vůbec se to nedá srovnat s nějakýma našima smoothie bowls, protože jak mají to jejich prostě čerstvý ovoce, čerstvý banány, úplně prostě boží, fakt boží a bude se mi potom doma stýskat. Ty jsi děláš udržbáře? Já. Davče je starší zahradník, teda on se stará doma o zahradu rodičů. Mě zalívá bylinky a tady se každý den stará jim o kytičky. Nebo haďco, to tady krokem se nevětšinu. Krásně vybral, ani jsem nečekala, že bude tak nádherný. Je vlastně s kamínkem klasický uprostřed, je takové jako střední velikosti a kolem jsou ještě takové jako maličkaty kamínky a je fakt úplně nádherný. Snad jsem si nemohla přát ani hezčí, jsem strašně nadšená. Já jsem si říkala s Davčou, že my jak tady málo jíme, my jíme fakt jenom třikrát denně tady, tak snad si na to zvyknem a budeme pak doma jíst málo a možná si takhle budeme udržovat líní, protože poprvé na dovolené nejsme v all inclusive a nepřibereme. Takže má to nějaký pozitivum, ale měli bychom asi víc jíst, protože tady docela hodně chodíme. To je ta krásná restaurace tady. Jdeme tady zase k našemu stolečku. První chod jsou spring rolls, ty jsme si tady hodně oblíbili. A tady v té restauraci jsme je teda ještě neměli, ale budou určitě dobrý. Moje celá večeře dneska. Jsem na dietě. Máš sračku? Mám Nemám. Chci být fitness.
tak už mi to přišlo. Chicken satay z rýží. Strašně dobrá věc s arašídovou omáčkou. Už jsme se dostali zase k tomu, že ukončují druhou část vlogu z Bali. Tentokrát to bylo na Nusa Ceningen a trošku Nusa Lembongan. Mrzí nás, že jsme neviděli Nusa Penidu, ale třeba příště. Nechtěli jsme to zas až tak moc akční, že bychom každý den lítali někde jinde a chtěli jsme si taky trošku odpočinout. Takže doufám, že se vám tady ten další díl líbil. Budu ráda za každý like, za každý odběr. Jestli máte jakýkoliv otázky tady na ty místa, a na ubytování, cokoliv, tak mi napište a já vám vždycky tak nějak většinou do dne, do dvou dnů, někdy hned odepíšu. Tak se mějte moc hezky a uvidíme se zase u třetí části z Uluvatu. Takže mějte se. Ahoj. A vy rozluč se. Těší se na další lokaci? Na další dobrodružství?